Jag måste Uh-oh. inte hålla över det. Nu är allt uppe i dörren. Nu har stått uppe i dörren. Proste. Må du vara med pravet? Och så sa jag släppa sig. Jag var smitsig. Nu är allt som sa jag släppa sig. Smitsig, ja. Tak slyšme, prostě můj doktorce, jo? Můj doktorce, ne? A prostě jsme slyšeli prostě doktorce. Ty šáhla jsem se jakože také do ucha, ne? A šáhla jsem se jakože prostě do ucha. No a já tam mám... Jezu, to je... Na co to teda... Uvidíte. No. Ale asi... Určitě to neuvidíte. No takhle. Doufám, že jste se viděli, jo? No a prostě šli jsme doktorce. Říkám, babi, já mám asi bouli. Máma se tam podívala, tak nás zavolala doktorka a ta paní doktorka řekla do kadaně, a že máme jít do karaně. Tam mě nevzali. Potom... Už je tady.